Dobrý den, vítejte u dalšího dnešního videa. V posledních týdnech jsme byli svědky silné volatility na finančních trzích, která zasáhla především americké technologické akcie. Důvodem jsou politická rozhodnutí Donalda Trumpa, včetně dvojnásobného zvýšení cel na kanadskou ocel a hliník, pozastavení vojenské pomoci Ukrajině, které vedlo ke geopolitické nejistotě. No a tyto události přinesly prudké propady akcí, zatímco některá aktiva jako třeba zlato nebo evropské trhy si vedla docela dobře. A podíváme se na to detailněji a ukážeme si, jak správně diverzifikovat portfolio, aby odolalo podobným tržním výkyvům. Pojďme se na to podívat. Zvýšení cel na kanadskou ocel a hliník. Donald Trump oznámil zdvojnásobení cel na kanadskou ocel a hliník z 25 na 50%. Tento krok byl reakcí na rozhodnutí kanadské provincie Ontario, která zavedla 25% přirážku na elektřinu vyváženou do USA. Jaké to má důsledky? Vyšší výrobní náklady pro americké firmy závislé na kanadských surovinách nebo obavy z růstu inflace, protože vyšší ceny surovin se mohou propsat do spotřebitelských cen. Riziko zpomalení ekonomiky, protože firmy se můžou potýkat s vyššími náklady a možným poklesem marží. A tento krok ovlivňuje nejen ocelářský průmysl, ale i automobilky, stavebnictví a technologické firmy, které používají velké množství hliníku. Pozastavení vojenské pomoci Ukrajině. Další zásadní událost bylo rozhodnutí pozastavit více než $1 miliardu ve vojenské pomoci Ukrajině. Možná se ptáte, proč k tomu došlo. Trump se snažil vyvinout tlak na Ukrajinu, aby podepsala dohodu o těžbě nerostných surovin s americkými společnostmi. Po napjatém setkání s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským dohoda nebyla podepsána. To je ta schůzka v oválné pracovně. Trump jako odvetu pozastavil vojenskou pomoc, což vyvolalo geopolitickou nejistotu a znepokojení na trzích. No a pojďme se podívat, co se stalo dál. 11. března USA pomoc obnovili, ale nejistota ohledně vztahů mezi USA a Ukrajinou i nadále zůstává. Investoři začali přesouvat kapitál do bezpečnějších aktiv, především jako je třeba zlato nebo státní dluhopisy. Pojďme se nyní podívat na vývoj akciových trhů. Kdo zaznamenal největší propady? Je to Tesla. Minus 43%. Upozorňuji, že toto jsou data k 11.3.2025. Pokud na toto video koukáte se zpožděním, je možné, že už je to všechno úplně jinak. Pokles byl způsoben nejen nejistotou na trzích, ale i slábnoucí poptávkou po elektromobilech a vyššími výrobními náklady kvůli clu. Nvidia minus 19%. Technologické akcie jsou citlivé na makroekonomické podmínky, jako je inflace a vyšší úrokové sazby. Americký index S&P 500 byl minus 5,3%. Celý americký trh se dostal pod tlak, ale pokles není tak dramatický jako u jednotlivých firem. A teď se pojďme podívat, kdo naopak rostl. Evropské akcie plus 8%. Výborné výsledky firem a lepší makroekonomická situace než v USA. Zlato plus 11%. Investoři se uchylují k bezpečným aktivům v dobách nejistoty. Je to logický krok. Celosvětový index MSCI ACWY, který sleduje akcie po celém světě, klesl jen o 1,6%, což potvrzuje, že dobře diverzifikované portfolio pomáhá tlumit tržní výkyvy. A teď by vás možná zajímalo, jak chránit své investice před volatilními trhy. Různá aktiva reagují odlišně na tržní šoky. Americké akcie klesaly, ale evropské rostly. Zlato a dluhopisy poskytly stabilitu. Pojďme se podívat na dlouhodobou ochranu proti inflaci. Komodity a drahé kovy pomáhají chránit kupní sílu. Nemovitosti a infrastrukturální projekty jsou stabilní v dobách nejistoty. Vyšší stabilita a nižší riziko. Široce diverzifikované portfolio pomáhá snížit volatilitu. Zatímco Tesla klesala o 43%, světový index jen o 1,6%. Díky široké diverzifikaci se nemusíte spoléhat jen na jeden trh nebo jeden sektor. A jaké by mělo být doporučení? Jak se připravit na delší vývoj? Mít vyvážené portfolio, investovat nejenom do USA, ale i do Evropy a rozvojových trhů. Ochrana před inflací. Mít ve svém portfoliu zlato, komodity a nemovitosti. A hlavně nejdůležitější je dlouhodobá strategie.
Nevystupovat z trhu kvůli krátkodobým výkyvům. A zde bych odkázal na video z minulého týdne, odkaz dávám do popisku, kde se podívejte, když budete hodně sledovat trhy, co to může udělat s vaší psychikou a jaký to může mít vliv na celkové portfolio a na výdělky. Proto portfolia, která já používám, jsou navržena tak, aby odolala právě těmto tržním turbulencím. A jaký je závěr a možná jaká je taková predikce nebo jaký je výhled? Americké trhy zaznamenaly poklesy, ale jiné regiony a aktiva rostly. Zlato posílilo o 11%, což potvrzuje jeho roli v diverzifikaci. Evropské akcie překonaly americké a jsou zajímavou příležitostí, pokud se chcete dozvědět, jak správně diverzifikovat své investice a minimalizovat riziko, dejte mi vědět. Díky za sledování a uvidíme se u dalšího videa.